Ahoj, já vás dneska vítám u dalšího videa, kde se budeme zabývat trošku ledničkou. Naše lednička je ještě takový ten starší typ, který se sám neodmrazuje, takže budeme muset trošičku pomoct. Já upřímně při uklízení ledničky nesnáším takové to obrovské čekání, kdy fakt člověk čeká, než se mu ty nánosy toho ledu, hlavně v tom mražáku, odmrznou. Opravdu jsem toho zažila dost, ať už jsem třeba čekala půl den, kdy jsem fakt musela počkat, až ta mrazníčka kompletně celá odmrazí. Pak se samozřejmě stávalo to, že potraviny, které mám v mražáku, se mi zkazily. Proto jsem vždycky s uklízením mražáku čekala, až v tom mražáku, dá se říct, skoro nic nebude, abych toho potom nelitovala. Co jsem zažila i v průběhu svých let, je, že lidé kolem mě odmražují mražáky fénem. To mě osobně se nelíbí, protože i jak říkal můj přítel jako elektrikář, že se tím ničí nejenom ta lednička, ale hlavně ten fén, který se vlastně strká do té zimy. Což mě osobně se teda také nelíbí. Proto jsem se rozhodla pro Euronom. Ukážu vám, jak funguje tenhle úžasný odmrazovač, jak se používá a tak podobně. Tak v prvé řadě, co určitě uděláme, je odpojíme ledničku s mrazničkou od zásuvky. Některé ledničky to mají pouze jedním káblem, některé ledničky mají zvlášť ledničku, zvlášť mrazničku, takže určitě obojí vypojit. Tím pádem se vám lednička takhle vypne. Co udělat samozřejmě dál? Vytáhnout potraviny a dát je do chladu. Mě venku momentálně mrzne, takže určitě skvělý namrážák a v té lednici to chvilku taky vydrží. Takže já to jdu uklidit a za chvilku jsem zpátky. Tak, tady krásně vidíte, já se vás takhle otočím, že mám ledničku celou uklizenou. Kompletně veškeré potraviny mám dané na balkóně. Takže se vrhneme teda napřed na mrazničku, protože než uklidím ledničku a všechno ostatní, tak budu mít mrazničku odmrazenou. Tak, použiju teda na mrazničku tento sprej. Je to číslo 3096, jmenuje se to odmrazovač do ledničky a mrazáku. Tak, mám to nachystané s rozprašovačem, postříkám to. Tak, takhle to postříkám všechno. Nemusím se toho vůbec bát. I nahoru. Nevím, jestli mě vidíte, ale opravdu se toho nebojím. Tak i takhle ze předu, ze spodu. A poslední tady dole. Já jsem to nastříkala, já si teda takhle dám pod ledničku hadru, já teda nevím, jestli mě vidíte, ale máme celkem blbou ledničku, takže já si dám takhle pod tu ledničku hadru, až mi ta voda bude týct dolů, ono se teda opravdu rozpouští. Takže aby mi to neteklo všude, jednu hadru si dám teda i takhle do ledničky, ona mi to krásně pochytá, tu vodu, která teďka kape dolů, úplně krásně se to rozpouští, už teďka bych mohla, dívejte, jak se to rozpouští. Tak, já se teda teďka v tuhle chvíli vrhnu na vnitřek ledničky, vytáhnu si kompletně všechny šuplíky, ty si ve vaně umiju všechny univerzálním čističem, který mám tady namíchaný, mám to pořád v té vůni green, takže složeno vyčistím, stejně tak jako celou tu ledničku vystříkám, utřu tím univerzálem i šuplíky tady, všechno to vezmu do vany, všechno to vystříkám, umiju a pořádně utřu. Tak jdu na to. Tak, já jsem zpět, uběhlo zhruba čtvrt hodinky, než jsem zvládla teda umýt veškeré příčky v ledničce. Když už jsem byla v tom umývání, tak jsem rovnou vzala i šuplíky z mražáku, takže jsem veškeré jídlo vyndala ven, šuplíky nastříkala univerzálem, umyla, utřela a naskládala potraviny nazpátek. Tak, teď se vrhnu teda na ledničku, jestli tady vidíte, jestli tam jde pořádně vidět, opravdu ta mrazlička se hodně rychle
rozpouští, už je to skoro celé rozmražené. Takže já myslím, že než v pohodě utřu ledničku jak zevnitř i zvenku, tak se budeme moct vrhnout i na mražák a vrátíme potraviny zpátky, kam patří. Tak úplně jednoduchý úklid, prostě jenom nastříkám, utřu. Tak jdem na to. Zevnitř, tak se vrhneme i na umývání zvenku. Hurá to! Ledničku zvenku máme teda umytou. Teď se podíváme teda ještě na ten mražák. Vidíte, že skoro celý je už rozpuštěný. Dívejte, jak se mi to úplně, nevím, jestli to tam vidíte, ale úplně celý se mi ten led takhle zůstává v rukách. Takže ho tady jenom přejedu hadrou, aby to takhle opadalo celý. Dívejte, já to opravdu takhle naberu. Celý to mám v rukách kusy ledu. Takže to tady jenom trošku ošudlám a vidíte, jak to tam všechno jenom potom stačí lehoulin se projet a mám to celý rozmražený. To tady teda teďka vytřu a bude hotovo. Tak, uběhlo zhruba jestli půl hodina od toho, kdy jsem začala uklízet. Mražák mám kompletně celý omražený, myslím, že vidíte žádný nános ledu. Snažila jsem se to i vytřít do sucha, abych tam mohla vrátit zpátky potraviny. Ledničku mám taky utřenou, všechno je bez nějakého octa zápachu. Musím říct, že je to tady nádherně voní tím univerzálem, takže opravdu jak jarní louka celá kuchyň. Takže já se teďka vrhnu na vrácení potravin a bude to za chvilku hotové. Je hotová, nahoře mám naskládané veškeré potraviny. Dole jsem, jak jsem říkala, uměla všechny šuplíky, vidíte, jak jsou hezky lesklý. Mám to i hezky tříděný, ať už v jednom šuplíku zelenina, v dalším šuplíku maso a tak podobně. Takže to mám hotovo, tady ještě utřu kaluže. Už jsem naskládala i věci, které byly na ledničku. A myslím si, že můj osobní rekord bez toho, abych použila fén a něčila tím jak fén, tak ledničku, a nebo tady musela čekat celý den, než se mi ta lednička a mraznička rozmrazí, to jsem asi nikdy nezažila takhle za těch, řekněme, asi 35 minut, kdy jsem zvládla teda všechno umýt.
Takže musím říct, že naprostá pecka. Zároveň mi to tady voní, necítím tady žádný čpavek, necítím tady žádný ocet, cítím tady opravdu vůni pouze toho univerzálu. Takže naprosto super. Takže to mě naprosto top. Určitě, pokud budete odmrazovat, plánujete odmrazovat mrazničku, doporučuji teda koupit tento přípravek na rozmrazování ledničky a mrazáku. Ještě mi tak napadá pro ty, kteří třeba v ledničce skladujete tvarůžky, romadůry, máte to rádi a nemáte rádi takový ten smrad z té ledničky. Já jsem třeba osobně teda smrad z ledničky nikdy nezažila, ale vím, že spoustu kolegů i kamarádek to zažilo, právě ty tvarůžky a tak podobně ten smrad tam dělají. V Euroně je ještě takový další přípravek, je to taková kytička, kterou vám tady dám nějaký odkaz do videa, kterou vlastně nastříkáte tím sprejem, vložíte do ledničky a ona vám vlastně bude pohlcovat veškeré ty pachy. Pokud už ucítíte zase takový ten smrad z ledničky, stačí kytičku vzít, vyčistit, ať už třeba ponořit do agenta a tak podobně, nechat ji uschnout a zase nastříkat tím sprejem, vložit do ledničky. Určitě je to taky skvělý pomocník právě pro ty, kterým ta lednička nějakým způsobem zapáchá. Tak tím je to teda ode mě dneska vše. Lednička je čistá, já jsem spokojená, tak hotovo. Tak čau.